lacnej hotýlek, rozpoznej hajzly, když má každej stejnej modýlek na krku motýl. To nedáš, jo? Já nebyl připravený na dešek, vole. To nikdo nebyl. Já taky ne, já jsem sedl do auta a mě řekl, no, dneska natáčíš video. Tak nám řekni, kolikrát jsi tam byl na odlíku, vole. To cíkrát. Počkej, až on zamrzl. Musíš počkat, až dokouřím. On už natáčí, dodíš. To je jasný. Jste tam sice všichni, ale tak jinak ho tam nedostanu asi. Když tak fakt půjdeme na stranu, on si to dá, fakt co? Jo, solíčko, to si dám. Aha. Tak mi přečíst ty otázky. No to já ti čtu postupně, že jo, se bavíme normálně spolu, já stojím za kamerou, že jo, to je celý, jo. A jak se ti tam líbilo, Honí? Skvělý. Skvělý. Lepší jsem to nezažil. No, to je, o tobě je známo, že když tam přijedeš, tak nemáš kde spát, a kde většinou spíš? Kde se co najde. Kde se co najde, no. Já bych měl kde spát, ale nebaví mě stavět stan, vole. Vždycky, když spím třeba vedle auta, nebo u někoho si najdu místo ve stanu. Jo, jo. A ty tam jezdíš svým autem? Ne. Ne? Piju moc. Hele, loni se tam stala taková věc v Las Vegas. Jestli si na to pamatuješ. Nevíš o ničem. Ne. Nevíš vůbec tam o ničem. Tam se nebyl. Tam si nebyl. Ale tam se stala taková věc. Vlastně začalo to těma panákama na baru. Jo. A pak jste se tam nějak jako líbali, že jo, ty Anička, Mára, jo, myslím, že i Billy. Jo, to jsem na ně koukal. Jo, to jsem na ně koukal. A no, ty jsi na ně koukal, ono se pak stalo, že jste se líbali jenom s klukama mezi sebou, ale co nám k tomu povíš? Ty jméno, o to nic nevím, to je druhý den na ten, ale co si nepamatuju, to se nestalo. Tam jsem určitě nebyl. Dobře, dobře, tak o tomhle nic nevíš teda. Ne. Ne, dobře. Pak druhá věc, co se tam stalo vlastně, ale ty jsi tam nebyl vlastně v tom Las Vegas, jo, ale jestli jsi o tom něco slyšel, teda, že někdo běžel po střeše? Jo, jo, tak to jsem slyšel. Jo, to jsi tady cítil. Hele, a pak se jako něco stalo, že někdo z té střechy spadnul, kdo to byl? To jsem byl já. To jsi byl ty, jo. A někdo ti šel pomoct a spadnul na tebe? Mára, no. Jediný šel pomoct a spadnul ještě na mě, ale mě dodělal. Jo, a pak problémy vlastně, vymlácený okna na hajzlech, prkna. No tak to už je zase práce Tomáše. To byl Tomáš. Co občas neudrží, když pije tvrdej. Dobře, dobře. A že jste pak měli zakázaný druhý den přístup do Las Vegas? Ne, ne, ne. Neměli. Jenom jste se styděl. Jenom jste se styděli tam jít. Přesně, no. No, tak to zní jako super večer. A kolik tam tak necháš v tom Las Vegas většinou, když tam jdeš? Dvojku. Dvojku. Dvojku je sranda. Je sranda. Padá se ze střech. No tak jo. A vždycky se ptám všech, co by vzkázali lidem, co tam pojedou poprvé. Co bys jim vzkázal ty? Hodně odvahy. To určitě. A hodně peněz, aby nás mohli zvát, že? Nastavíš tam jasně. Tak jo, dobrý. To je všechno. Dík. Je daleko od ráje, na štaci zažijem legraci, zbudíme zájem, z nory vylezou ven gumáci, vrazi a žebráci. A pro všechnu tu slovnoč kolem, teď kapela hrála, jako jedna z mála, až do rána bílýho, pro lidi, co byli blízko, stěžovali si nízko, že je strefem zvrátnýho. Hajzly.